Takže, dámy a pánové, vítejte u dalšího vlogu. A teď to tady chci trošku uklízet. Uklízel jsem včera, ale vy mě určitě znáte už. Toto prostě není dostatečné. No to si trošku to uslal, ale na to si chtěl ještě Roxina lehnout, takže praveno. Ještě tohle. To trošku pouklízet. Jo, samozřejmě. Tak, toto budu potřebovat ještě. Zatím si to položím semka. Mikrofon zněl, už jsem to všechno to, takže uklidíme sem. Multimeter, au, to bolí do té ruky. Ale víte, tam jsou ty ostré ty, no. Ten taky už nepotřebuju. A zbytek, tak budeme potřebovat na dnešní vlog. Takže podle toho můžete usoudit, že tento vlog bude docela dost zajímavý. To protože budu v tomhle přestavovat tak trošku můj setup. Mám tady pár věcí, co tam budu přidělávat a to bude zajímavé. Jdeme na to. Ne, počkejte, já jsem zapomněl ještě. Kurva. No, úžasný teleport. Obrazovka stále funkční. Jo a další taková věc. Brzo si budu muset koupit nový gorillapod, protože víte co, ten gorillapod syndrom, zvlášť tahle noha je dost. Ale držel se jako dlouho, skoro rok se držel bez toho, aby se jakože rostl. To už jenom když udělám tohle, tak se to hýbe. To byl fakt pevný, asi tak do konce prázdnin, pak začal trošku povolovat, ale furt to bylo jakože hodně normální a hodně snesitelné. Ale teď poslední prázdy ty 3 měsíce, tak už je to dost. Ano, se to nezdá, ale ono je to kurva drahé tady tohle. A můžeme pokračovat pěkně ve vlogu. Takže už jsme konečně měli asi začít dělat něco tady s tímto. Ne, počkat, první by bylo asi dobré vám ukázat, co tady vlastně budu chtít měnit. Takže tady mám nějaké, jo vlastně, tak tohle nebudeme potřebovat, to je akorát HDMI kabel. Pěkně k HDMI kabelům. Tak a tohle je všechno, co budeme potřebovat, takže USB kabel, USB hub. To je prostě tříportový USB hub s SD kartou, takže to se hodí a tady ještě vstup do micro USB. To nevím, jestli to máte zaostřené, ale ukazoval. A dále tu máme LED pásky. Ano, budu mainstream akci si za... Já už tady teda jedny mám, když vám to ukážu takto, tak jsou tam akorát bílé, jo. Ale ještě budu chtít dát tady tak potom okraji. Takže jo, myslím si, že není co zdržovat a můžeme jít rovnou na to. Takže to bude zase odsunout asi to utří, protože tam bude pravděpodobně prach a trošku znovu udělat cable management samozřejmě bude muset být udělán. Takže jdeme na to. Jo, máme to čas asi nějak tak do 2 hodin, jo, pak do bruslit. Jo, to snad stíhám. No, by se mě nedívali pod cukni. Tak, jdeme na to. To nebude zase takový problém, doufám. Že odpojím tady subwoofer, to je první vždycky, co musím udělat. A posunu počítač. Já si budu potřebovat tady vysavač. Takže když se na to tam tak dívám, nevypadá to nějak dvakrát vábně s tím prachem. Ještě, že tohle nikdo nevidí. Budu potřebovat vysavač. Ještě vodu do něho potřebuju. Sakra! Tak, voda už tam je, takže teď už stačí akorát tohle. I přemýšlím, jestli tohle budu vůbec potřebovat, ale teď si spíš vezmu. Jo, ještě to zapojit do elektřiny, není úplně špatný nápad. 12 seconds later. Tak to, co jsem viděl, dostal jsem se k tomu tady odsud, tak jsem povysával. A teď, už tam vidíte, kolik kabelů, děsivé. Teď asi pomalu odsunu stůl, odpojím počítač, nebo tak, první teďka odpojím počítač, to bude asi nejlepší, co můžu udělat.
Dámy a pánové, pokusím se vás tam nějak dostat se mnou. Nevím, jak jednoduché, nevím, jak možné to bude. Trošku na vrchu a jsou. Já už jsem dva odpojil, vy to přežijte, jestli to neviděli. A že tohle je od jednoho disku, tohle je od druhého disku, tohle je od klávesnice, internet, mikrofon, reproduktory, jeden monitor, druhý monitor. Ano, používám VGA, máte něco proti tomu. A ještě vypojím ten power supply kabel. Tak. To bývá vždycky takové to překvapení, kolik je tam prachu. No, není to tak hrozné, mohlo by to být lepší. No, ale dneska se mi to nějak nechce. Že mě to určitě připomenete, že mám odprášit. Vlastně blbě Andast, můj počítač. Už vidím zase ty komentáře, že mám crappy počítač. Ano, mám, ale editovat se na něm furt ještě relativně dá. No. Dal jsem mu na dveře zatím. Na samotku. Vám, že vám nevadí, že je tady otevřené okno. Mám to, není moc hluk, ale moc na to neuslyšíte. Ještě trochu to půjde. Oh shit. No tohle jsem zapomněl. To bylo close. Já mám totiž tady ten, tu prodlužku. Předělám v tom cable managementu, jak jsem začal odsouvat. Začal vytahovat z té zásuvky přímo. Tady tyhle udělám, ať tam zůstanu v pohodě. Ještě toto vysaju první, když už jsem tady. Ein, zwei. Mě napadlo, že bude dobrý nápad odsunout tady ten stolek. Stolek. No jo, já to používám jako noční stolek. To si nevšimu, že to tak má být. Někdy přidělají nové věci, tak když to staré prostě odděláte. To bude podle mě asi nejlepší řešení, protože srát se s tím nějak jako přidávat to tam nemá smysl. Víte, co jsem pod těma kablama našel? Quick Start Guide od těch mých reproduktorů. To už mám sakra dlouho. Nějak si to pokusím natočit, to ještě úplně nevím jak, ale nějak to půjde. Já si možná vezmu klasický stativ, to teďka možná bude lepší. Tohle bude zajímavé. Tak prostě vypnu tu prodlužku a všechno odděláme. Já už vidím, jak dostanu zase nějaký hejt v komentářích, že proč jsem to celé odělával, když to stačilo, já nevím, víš co, přidělat tam jenom tamto a tamto. Tak toto je můj styl, kurva, ne? Nechte mě žít! Já si jdu pro ten vysavač. To tady není úplně bezpečné. No, tak. Toto by bylo. Tady z toho to budu muset udělat nějaký timelapse, nebo něco takového. 3, 2, 1, fuck it. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you. Ještě mě volá máma. Ano, mami. Tak po hodině, co jsem volal s mámou, už se můžu zpátky vrátit k věci. Je 10:30. Já vám to stále ještě tak docela stíhám. Jdeme na to. Tak. Zpátky zde. Teď takové moje dilema, jestli tam mám dávat zpátky tady tuto kameru, tu moji crappy webkameru, která na ně není webkamera, a nebo ne, no. Moc se mi tam, já ji skoro nepoužívám, už tak jako zjišťuju. Víte co, já ji tam dávat nebudu, na to se můžu vykašlat. Tak a tady je můj trusty old Wi-Fi adapter. Kdysi, dokud jsem neudělal to video na ten cable, na ten Cat5e cable, což ten je tady tento šedý, tak jsem jel jenom tady přes toto. Tak doufám, že ta motorovka vzadu, co to někdo řeže, nejde slyšet, ale musím to mít, musím tady mít otevřené okno, protože tady já strašně vedro. Debilní antistatický sáček. To z čeho to dělají, pane bože? A tohle
půjde sem. Asi si říkáte, Martine, ale proč skupoval ty 5V, když to mohl, když to stejně zapojit do zásuvky? Zase mám tu flexibilitu. A za druhé, ono je levnější koupit tady ty 5V, než koupit ty klasické 12V RGB. Můžeme si to rovnou vyzkoušet. Takže tady máme, trošku to oddálím. Já už tady jeden mám, ale ten tam mám jakože furt. Dá nějaký debilní nějakou debilní oscilaci. Jo, to je starý od iPhoneu ještě. Zdá se mi to, nebo to svítí víc? Zdá se mi to. Ona se mi asi jenom zdá. Jo, takže nakonec použiju tady tento. Začínám tam vidět dost velké hovno, takže studiové světlo. Tam bude vidět snad trochu líp. Důležité, že to nevypadá ani blbě teďka. Jo, dobré. Tady už mám ty moje dva pásky, což je jeden tady pod stolem a druhý tady pod skříní. A tak k němu přidám ještě tohle a on je ovládán dálkově. Takže pak budu moct tam tím ovladačem vypínat všechny ty tři LED pásky. Což je super. A mnohem praktičtější než mít ke každému zvlášť ovladač. Další věc, tak budu chtít instalovat tady tento USB hub. A ten mám naplánovaný, že bych ho dal tak nějak semka. A kvůli tomu mám i tady ten prodlužovací kabel. Přesto naplánoval, tak kde to bude. Už to jenom přilepím samozřejmě. Tamnou pistolí čím jiným, že? Ještě jednou to tam tak nastavíme. Jdeme na to. No to možná dát zbytečně moc, ale... Whatever. Jasím, je to skoro aj rovně. Když vám tady tak nějak ukážu, jak to povede, takže povede to tam, bude to samozřejmě rovné a potom tam po okraji, tam dolů a sem do počítače. To nevypadá, že to bude zase tak moc těžké, ještě tady toho mám teda celkem dost a vybíjí se mě baterka na kameře. Sakra. Tak teď to jenom natočím nemobil, protože se mě vybila kamera, tak jsem musel na nabíječku a teď tady právě předělávám tenhle pásek, který jde takto a končí, bude končit někde tady a mám to tam dokonce naznačené. Jedna věc, co jsem k ní ještě nedokoupil, tak jsem k ní nedokoupil náhradní baterky, takže to taky budu muset udělat. Jsem ještě neměl čas to nějak objednat, ale ty fakt jako nutně potřebuju. Tady můžete vidět Martina ve svém přirozeném prostředí. Tak budu dovířovat autofokusu, že to nějak dává. Takže kde jinde byste tohle našli? Takže je tak nějak čas na moji starou kameru. Sice vůbec nevím na sebe, kam ukazuju, nebo to... A ty, to je tak strašně lehké. Tak, tady už je nalepený celý ten pásek. To jsem dokonce ještě ukazoval, tak jsem přilepil i tady ten USB hub. Teď už to stačí akorát všechno zase naskádat dohromady. Už mám všechno instalováno, akorát je to všechno poskádat. A mám na to asi ještě hodinu a půl. Jo, to snad stíhám. Tak, jdeme na to tak. Teď jsem tady přilepil tohle, tak se to tam drží, minule se to odlepilo. A tak budeme doufat. Budeme mu věřit. Taková fun story, tak minule se mi dokonce povedlo tam za kýblu manažovat i kabely, co jsem měl třeba k té tamné pistoli, tak to bylo taky dobré. Takže až tak retardovaný jsem. Omlouvám se, že v téhle části vlogu nebylo zase tak moc cinematických záběrů, ale ono se to celkem blbě dělá, když něco takového to přetváříte a nemáte nikoho, kdo by vám s tím hilfringoval. Svojí profesionální svazovací drát, ten samozřejmě je oficiálně udělaný pro počítačové příslušenství. Vůbec to není zahradnický drát. Jo, ještě počítač potřebuju. Já si říkám, že mi tady něco chybí. Ale furt jednu zásuvku mám volnou. Tak uvidíme, až něco nebude fungovat. Asi. Když sem bude počítač, ale co to bylo do těchto dvou? Tak když vám to tady ukážu, jak to tady vypadá tak jakože okolo, tak se asi zeblijete. Tak teď to akorát zapojím do počítače a to už bude prakticky všechno. Snad. Many months later. Už je to všechno krásně organizované, můžete vidět, jak všechny kabely krásně jdou jedním směrem.
tam ještě možná, víte co, tak jakože dám dohromady, nějak pospojuju, ať jsou tak jakože relativně v jednom kusu. Tady to taky nevypadá špatně, to se jako teďka zdá, jak je tady toho hodně. Jo, ještě jedna věc, tak tady tento kabel budu muset. Ale to udělám mimo kameru, protože s tohle kamerou se to fakt dělat nedá. Ona má debilní monitor, musím ho nechat spravit. Asi. Tak, už to tak nějak mám. Rychle ještě projdu, už to zasunu. Vidíte, jak toto vypadá. Má to listu, hashtag. Vůbec jsem ještě nic nezlomil. Ani nerozbil. Uvidíte super timelapse tady tohoto úklidu. Já si tady potom ještě vysavu, takže vysavač tady ještě zůstane, ale zbytek musí. Jdeme bruslit, když ani není slunko nebo něco takového, víte co? Co to nám v dobu normálně chodím bruslit. 20 minutes later. Co, Jarku, chceš být ve vlogu? Ne. Máš asi smůlu. What you say? Tak? Ty vole. Oho, ne. Zase mě vydíráš? Ano, já vždycky. Zatačí mě. Já to nemám rád. Fakt? Já nejsem YouTuber. On nejsi. Mají úspěch aspoň? Jo. A tak let's play na Minecraft vždycky. Na jedno video už mám 13 zhlédnutí a jde to. Au. A máš aspoň dva odběratele? No tři. Fakt? Jo, ne, to má brácha, on má tři účty, víš. Jo, jasně. A tak musíš si to nějak zařídit, že jo? No, a tak... A teď mě neruš, já si jdu do tři kolečka s tím, že si pustím písničky, abych tě nemusel poslouchat. Už jsem tady s tebou 3 minuty a vadí mi to. Já se ti nedivím, já se znám přece jenom. Martine, to bude poprvé ve vlogu, vole. Ty ho zacenzuruješ, ne, vole. Počkat, tady já robím vlosti, nemůžu se na dělat. 1, 2, 3, 4. Jak kdybych vyjel věnec. A to je dost podobné, akorát tady vějou kabely.